Nacházíme se v Lužicích u Hronína v regionu Podluží a koná se tady tradiční přehlídka mladého verbíře na Podluží. A kdo to tady dnes pořádá? Pořádá to region Podluží ve spolupráci s obcí Lužice a je to už 12. ročník. A jaký máte vztah k folkloru a verbuňku? Tak já mám k folkloru velmi vřelý vztah, chodil jsem v kroji, verboval jsem, zpíval jsem i jako mužák. Podle stavu současného bádání lze hovořit o 6 typech slováckého verbuňku. Ty vycházejí z oblasti jeho vzniku. Chlapci, kteří soutěžili na přehlídce v Lužicích, předvedli podlužácký verbuňk, který pochází z okolí města Břeclavi. Přihlásilo se nám 13 soutěžících, bylo to ovlivněné, tím bylo by nás víc, ale Břeclavánek je v Polsku, koncertuje a Radek Mitič, který měl verbovat, tak zase postoupil na zpěváčka Moraví, který je zhodou okolností také dneska. Pravidla, co se týče pravidel, jsou pořád stejná, to znamená, musí se dobře zaspívat, musí se dobře zatancovat válaný verbuňk a rychlý verbuňk. Důležité hodnocení množství figur a výraz hlavně. Jo? Mohl byste nám představit porotu, kdo dnes soutěžící hodnotil? Tak byl to Stárek Podluží a vítěz ve strážnického verbuňku Martin Vaculík, byl to Kuba Zezula z Podivína, finalista také strážnického verbuňku a člen soboru Břeclaván a byl to domácí Tomáš Naugebauer. 13 soutěžících předvádělo své umění ve 3 věkových kategoriích. Novinkou letošní přehlídky byl také verbuňk hromadný. Kluci, řekněte mi, co vás na verbuňku nejvíc baví? Mě zpěv. A tobě? Cifrování. A jak už dlouho se věnujete folkloru? A kdo vás k tomu přivedl? No, teď už je to asi tak od minulého roku, nějak tak v prosinci jsme začali. Jak se ti na dnešní přehlídce líbilo? Jak bys zhodnotil své vystoupení? Tak já bych své vystoupení zhodnotil tak jako každý rok. Nebylo to ani nejlepší, ani nejhorší. Podařilo se, jak se podařilo a doufám v to. Jak se ti to líbilo, Adaře? Jako, mně se to líbilo. Zdařilo se mě to snad dobře. Uvidíme, co porota řekne, no. A jak dlouho už se věnuješ folkloru a verbuňku? Už asi 5 let. Lužice už po druhé pořádají přehlídku dětských verbířů v Podluží a poprvé to bylo na Lidovém domě. Tento rok jsme záměrně zvolili areál Cihelna, protože jsme chtěli, aby se tu dostali i rodiče s dětmi a ty děti, aby viděli, jak to vypadá, když kluci verbují, protože těch verbířů je čím dál tím méně. A chtěli bychom teda najít nějaké řešení, aby ten verbuňk jako takový pořád se uchovával. Takže myslíme si, že
tím, že jsme do toho zapojili i děvčata, která se účastnili zase zpěváckých soutěží, takže se to trošičku propojuje a je to atraktivnější a myslím si, že kdo viděl potom to závěrečné vystoupení těch skupinových verbuňků, tak pochopí, že je to nádhera a že bychom měli napnout všichni síly, aby jsme ten verbuňk udrželi v té své kráse. Téma úbytku verbířů a řešení, které by mohlo pomoci tuto situaci napravit, jsme probrali také s Jaroslavem Švachem. Já si myslím, že je to dané tím, že vedoucí všech souborů na podluží jsou ženy. A málo která žena ve svém souboru vyučuje verbuňk. A to souvisí také s úbytkem chlapců v souborech, protože ženy tvoří program, které chlapce nebaví. Proto v tom souboru je nedostatek kluků dneska. Já jsem převedl Břeclavánek, Žižkoviánek, Hrozenek, Duběnku v Hodoníně a nikdy se neměl málo kluků, poněvadž jsem vždycky dělal programy, které byly jak pro chlapce, tak pro děvčata. To je výzva, aby když už teda jsou vedoucí souboru ženy, aby si tam volali také třeba verbíře nebo se spojili s nějakým bývalým tanečníkem, a který by jim pomohl dělat program, který by vyhovoval i chlapcům a ty chlapce natkl a taky tam přitáhl vlastně do toho souboru.